Ahoj všichni rybáři, rybářky a převážně příznivci značky Fox. Připravil jsem si tady pro vás menší představení, ukázku a dá se říci recenzi na Fox RX Plus Security System. Postupně se podíváme teď na ty jednotlivé produkty, který obnáší tenhle set, a následně bychom se eventuálně podívali na párování a řekli si ještě nějaké věci ohledně toho. Takže začal bych asi tou nejmenší věcí, a to je ovladač. Ovladač se skládá ze 3 tlačítek nahoře a ze 3 tlačítek dole, s tím, že nahoře mám plus a minus a můžu tím ovládat až 3 světla. Dole mám 3 tlačítka na ovládání až 3 senzorů. Jako druhý tu máme samotný senzor, který se prodává v takovémhle plastovém pouzdře. Po odejmutí pouzdra je krásně vidět čočka snímače, 3 LED diody a z druhé strany tlačítko na vypnutí, zapnutí, tlačítko na senzitivitu a nahoře máme značku Fox, kterou si pak ještě přiblížíme, a dole je ještě povolovací kloub, tak abych já si mohl eventuálně točidlo nastavit tak, jak já potřebuju. S tím, že mám vyzkoušeno, že ten senzor má snímací úhel nějakých cca 160 stupňů, takže pobere docela velkou část prostoru. Další třetí věcí je samotné světlo, který se skládá ze předu. Je velký LED panel, který má i integrovaný chladiče. Z té strany vidíte 3 tlačítka a stav nabití světla, a z druhé strany je potom konektor na nabíjení z USB-C. Světlo je dodání s tímto velkým plechem. Pod tím plechem jsou 4 celkem silné magnety. Tohle slouží pro to, aby jsme si mohli připojit světlo k bivaku. Dále je tu ještě další možnost připojení na tyč. To má několik úhlů, takže se dá hezky úhlovat. Posléze světlo můžu i nastavit tímhle výklopným systémem, takže ho můžu mít položený někde na taškovině nebo na nějakém kmeni, nebo jen tak prostě na zemi položený. Dále tu máme možnost pověšení. Pokud mám v bivaku na středu háček, nemusím používat ten magnet, ale můžu si ho pověsit na háček. A v neposlední řadě tady máme číslování, víceméně, kde já si na tom světle určím, jestli je to na tom ovladači první, druhý nebo třetí světlo. Takže takhle představení světla a budeme se dál podívat na samotné párování. Tak ještě než se podíváme na samotné párování, tak vlastně po odejmutí víčka je tu ta značka Fox, kde z druhé strany mám otoč a opět to otočí si můžu určit, o jaký číslo se mi jedná na ovladači, a podle toho mít to pak už spárovaný a připravený i samotný ovladač, za jakým tím čidlem já chci, abych pak věděl, jaké budu ovládat. Takže k tomu slouží vlastně tady to. Ještě teda, co se týká samotného čidla, tak vlastně já si u něj můžu nastavovat senzitivitu, což znamená jako větší a menší rozsah. A samozřejmě teď mi tady svítí červené diody, což znamená, že jsem připojený jak k příposlechu, tak ke světlu, takže mi to bude hlásit jak světlo, tak příposlech. A pokud dvakrát
zmáčknu vypínací tlačítko po sobě, tak mi tam skočí bílý režim a bílý režim mi znamená, že jsem připojený pouze na světlo a opět zase ovládám tlačítkem senzitivita tu senzitivitu pro točidlo. Takže takhle ještě k nastavování senzitivity a vůbec funkce té světla, jestli mi funguje jenom se světlem anebo s příposlechem. Takže ještě než začneme párovat, tak se říct, že vlastně světlo funguje na bázi příposlechu, takže já si k tomu světlu můžu spárovat samostatné točidlo a pokud v tuhle chvíli nedisponuju hlásičema RX+, tak můžu postupně si nakupovat ty jednotlivé prvky, ovladač, světlo a čidlo samostatně a můžu vlastně mít k čidlu spárovaný pouze to světlo a v tu chvíli já mám pouze tu vizuální signalizaci o tom, jestli se něco děje nebo neděje. Já jsem ještě zapomněl říct, že tohle čidlo funguje na bázi infračerveného záření, takže to znamená, že funguje na teplo, takže pokud bude nějaký zvýšený vítr nebo něco takového, nemělo by to absolutně vadit, protože hejbající větve točidlo absolutně nechytne. Chytne to až v okamžiku, kdy se k vám bude blížit nějaký zvíře nebo člověk, který zanechává tepelnou stopu. Takže to je další taková věc k tomuhle čidlu. Takže pojďme se teď podívat na to, jak to celý jednoduše spárovat do sebe. Takže jako první zapnu světlo dlouhým podržením zapínacího tlačítka a zmáčknu zapínací tlačítko a minus a ty dvě tlačítka chvilku spolu podržím. Světlo se mi takto rozbliká a v tenhle okamžik, kdy já vezmu ovladač a podržím dlouze minus, světlo mi oranžový a já vím, že mám připojený ovladač. Dále, abych k tomu připojil čidlo, zapnu čidlo, oranžový a čidlo je připojený. V tom případě já teď mám ke světlu připojený čidlo a ovladač. Vypneme to a tím jsme ukončili párování a v tenhle okamžik já mám spárovaný ovladač s čidlem a se světlem. Teď mám všechno spárovaný a v tenhle okamžik, když si znova zapnu světlo, tak už jsem schopný ovladačem ovládat senzitivitu světla. S tím, že když jednou zmáčknu vypínací tlačítko na světle, tak se dostanu do režimu spárování s čidlem, respektive s tím čidlem. Vidíte, že mi furt svítí stav baterie a v tenhle okamžik, pokud já mám tady čidlo a prostě uvidím tam nějaký teplo, který by mi to zaznamenal, tak se mi světlo rozsvítí v tom módu, v kterém já jsem ho nechal, takže intenzivita. Tím, že světlo po zmáčknutí dvakrát mínusu má ještě tady možnost oranžového světla a opět ovládám senzitivitu oranžového světla. Takže takhle jednoduše já spáruju to světlo s těma dalšíma komponentama a samotný čidlo já jsem schopný spárovat s příposlechem a opět prostě jednoduchým grifem vezmu příposlech, zapnu si ho, hrotem zapnu režim párování, mám tu režim párování, takže já si jdu teď rychle spárovat hlásiče. Takže v tuhle chvíli já si na první a druhou pozici spárovat své hlásiče,
teď čeká na spárování dalšího komponentu, takže vezmu čidlo, zapnu a mám spárováno. Teď mám spárovaný čidlo s příposlechem, takže já samozřejmě teď musím příposlech vypnout, aby si to pamatovalo. Posuneme čidlo, tak zapneme příposlech a v tenhle okamžik, pokud já mám zaplý příposlech, teplotní, clona a už jedu. A mám to. To samé, pokud já budu mít zapnutý to světlo v režimu pro příposlech, tak v okamžiku, kdy já vezmu čidlo nebo přes to čidlo mi něco projde, tak se mi rozsvítí světlo a začne mi pípat příposlech. Takže takhle vlastně celé to párování, není na tom nic složitého. Co se týká ovládání čidla ovladačem, tak vlastně mě stačí zmáčknout jenom to tlačítko S1 chvilku. Rozbliká se mi červená ledka. Zapnu senzor. Rozsvítí se mi zelená ledka. Tím pádem mám senzor spárovaný. A v tenhle okamžik, když mi přijde kontakt, tak já tím ovladačem zmáčknutím S1 to čidlo jakoby típnu. To mi přestane hlásit. Teď jsme si to celý ukázali, jak to spáruje, jak se to dá spárovat a jak to funguje. Já doufám, že jsem nezapomněl žádný důležitý informace. Pokud ano, napište mi to do komentáře a když tak to dám dokupy. Nicméně takhle funguje celý RX Plus Security systém a já vám děkuju za to, že jste se se mnou tady na to mohli podívat. Mějte se hezky, ahoj.